Evropský klub realitních kanceláří je síť spolupracujících realitních kanceláří v mezinárodním měřítku. Jen v České republice je členem více jak 70 realitních kanceláří, které nabízí profesionální služby na realitním trhu. V čele společnosti je prezident pan Petr Korytar a hlavním řídícím orgánem je klubová rada. Členství v klubu přináší našim členům hned několik výhod, napomáhajících k obchodnímu růstu jejich realitních kanceláří. Mezi hlavní výhody členství patří program pro správu realitní kanceláře Ekrksoft, moderní MLS systém pro sdílení zakázek, webové šablony pro tvorbu moderních internetových stránek, inzertní magazín, společný server s nabídkou více jak 6000 nemovitostí, propracovaný školící a informační systém a výhodné partnerské slevy na inzerci a další produkty. Sídlo EKRK se nachází v budově Hanácké realitní kanceláře v Rígrově ulici 6 v centru Hanácké metropole Olomouc. Evropský klub realitních kanceláří vám pomáhá být úspěšnými na dnešním trhu nemovitostí.